Jdeme se podívat na to, jak se tohle dostalo na Instagram. Pane Bože, Ježíš, ne už, ne, už jenom ne další AI Instagram reklamy. Instagram zase dělá brikule. Dneska si popovídáme o něčem, co jsem objevil, že se na Instagramu děje. Ukážu vám, co to přesně je a jak se to vymyká kontrole Instagramu, protože zase je to absolutní bizar, který vůbec nechápu, že prochází. Tak vás tady nad tím chci varovat a říct vám, jak Instagram na tom dneska je. No pojď. Není nic lepšího Instagram víme, brikule. Instagram ohledně pravidel. Hele, já sám jsem jednou dal storíčko, kde jsem nějakým způsobem u sebe doma zakop, spadl jsem do koše. Jo, možná to zní vtipně takhle, ale já jsem propadl rukou do koše tím, že jsem ho rozbil a pořezal jsem si ruku. Měl jsem tady pár škrábanců a tekla mi trošku krev. Dal jsem to na storíčko a dostal jsem šedou ben asi na dva týdny, takže prakticky nikdo neviděl moje příspěvky. Vš Jo, hele, Instagram já tohle je tohle hrozně citlivý, no, že v moment, co tam máš jenom nějaký video, kde třeba někdo spadne ze schodů, tak to Instagram bude jako hrozně vážně, tady, což je třeba právě opak Twitteru, a ne, nebudu tomu říkat X, což je právě opak Twitteru, kde otevřeš Twitter a vyskočí na tebe nejvíc random videa, kde někdo prostě umírá, ale úplně, denní chleba na tom Všechno Twitteru. bylo jako skrytý a neměl jsem žádný čísla po ty dva... Zatím na Sri Lance nevypadá, že jako vyžraný prase, ale drž se, to je díky tomu, že my tady doslova jíme tak jedno, dvě jídla denně, protože prostě to nestíháme, takže můj denní příjem kalorií je tak 1500 maximálně. Takže jsem tady dost možná ještě zhubl. Vatej, prostě Instagram je takový, že hodně často rozdává shadow, bany a omezení, což znamená, že dostanete nějaký omezení, o kterým vás Instagram neupozorní. Takže když se jim něco nelíbí, oni vám to smažou a řeknou vám, ale váš účet je v pohodě. Dali vám takovej malej shadow ban, o kterým nevíte, tím, že váš účet pak... Za mě nejvíc debilní, že ty o tom shadow banu nevíš. To je prostě... Za co dostaneš trest? když nevíš, že to je trest. když nevíš, že ten trest vůbec máš. To je nejvíc, nejvíc zbytečná věc. Prostě když už dávají shadow ben, tak ať aspoň napíšou, že hele máš Shadowben a máš ho od, od, tady od tohle data do tohle data do tohohle data a máš to za tohle a tohle. Prostě... Ty vole, nikdy jsem tady tohle nepochopil. Proč to jako lidem neříkají? Nebude doporučovat obsah a tak dále. Jo, tohle spíš se dotkne jako nějakých tvůrců, než když jste normální uživatel Instagramu, který si nám dává jenom svoje fotečky. Ale Instagram má takový ty pravidla, jak je jako docela ostrý. V Česku byl sníh jako prach. Če, dneska jste v Česku měli 10 stupňů, nemáte si vůbec na to stěžovat, reálně jste tady měli skoro stejný teplo, pane bože, to je neuvěřitelný. Ale přitom i moc jako nedodržují. jsme se tady bavili o tom, že Instagram má takový ty svoje pravidla ohledně oblečení ale je tam napsaný jenom jako vágně, že musíte mít na sobě nějaký oblečení, nějakou látku, v kterou by, s kterou byste šli třeba ven. Což někdo zneužívá tím, že si na sebe dá nějaký oblečení, který je průhledný a pak takové fotky jsou na Instagramu, kde je prakticky vidět všechno skrz to jop. oblečení. Teď se to zase dostalo do jiného levelu, co jsem koukal. Jsou tady účty, které jsou aktivní od minulého roku. Ty účty stále mají ty příspěvky a stále tam jsou dostupný. Je to vlastně to, že na Instagramu reálně můžete nahrát normální -no. Jako normálně video z kde je vidět všechno. Jde jenom o to, že před to video musíte. teda... Eee, ži, ži, Maria, Rutej a? Rotej nechci další žlutej dolar. Hele, to je váza. Váza, čet, to je váza. Je... Yeah. Ty jo, dneska dělají vázy v tak reálné velké velikosti, to je super. Dát odpočet. Existuje totiž asi CCA 9 účtů, který vypadají, že jsou od stejného tvůrce. Předpokládám, že jich bude víc. A Odpočet, počkejte na YouTube, když máš premiéru. A on tam dává jenom videa, že když to video rozkliknete, tak tam máte tříminutový odpočet, který když skončí, tak se tam napíše v zlo, vzlámaný zlámaný angličtině text, že tohle video není naše, používáme ho ve formě fair use a tak podobně. A pak se vám tam pustí normálně pro, jo? Tohle se objevuje na Instagramu a je to tam aktivní už několik měsíců a Instagram s tím vůbec nic nedělá to je fakt divný, že to je až vtipný vidět, jak moc ten algoritmus, který tyhle věci detekuje, je absolutně gohu všude, jenom ne na YouTube. Na YouTube tyhle ty věci nemáš pomalu jak skrýt. Jasně, YouTube má pořád nějaké své problémy, obzvlášť co se týče třeba uh, dětského obsahu, bohužel, to prostě taky se to nedávno řešilo, nebo nedávno, třeba dva, tři roky zpátky. Ale když to prostě porovnáš, tak YouTube je tady v tomhle tak několik kroků napřed oproti TikToku, oproti Instagramu. Nemluvím prostě o TikToku, tam reálně tady tyhle ty věci, kde někdo nahrává nahý fotky nebo půjdo, to se tam děje, každý druhý den, to je neuvěřitelný. A to, to není, že každý druhý den se nahrá nějaký video. Každý druhý den se najde nový způsob, jak obejít ten jejich algoritmus. Takže to, že něco takového je teďka i na Instagramu, upřímně mě to asi ani nepřekvapuje. Hrozný bizar. Ty videa mají přes miliony zlídnutí, sta tisíce zlídnutí, ty účty mají taky hrozně sledujících a nikdo to jako neřeší. Instagram se k tomu nevyjádřil, Nenapsali jako nic ohledně tohohle tématu, protože někdo je na to komentoval a Instagram prostě radši neodpověděl, ale ty účty tam nechal. Je to vlastně i na stejný princip, jako je to na YouTube, protože i na YouTube jde tenhle ten obsah nahrát, když ho pořádně označíte, že se jedná o. Edukativní, jo, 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 to, no, to, jsem, to, jsem, to je pravda, na to, to jsem zapomněl. Edukativní obsah je taky hodně velká skulinka na YouTube, která pořád není úplně jak se dořešená. Jako edukativní obsah. Jo, to stejný využívá tenhle ten Instagram účet, který to taky skrývá za edukativní obsah, kde mají například napsaný něco ve smyslu. Opřímně bych řekl, že, že YouTube by to nenechal zajít až do takového extrému. Nicméně, pořád nedávno se řešila kauza, kdy na YouTube bylo edukativní video o tom, jak se někdo trhá chlupy z práce a všechno tam bylo moc dobře viditelný, takže hele, perfektní systém to není jako určitě. Kojení je přírodní a překrásné a chápeme, že je důležité pro matky. A přitom je tam video, jak týpka dává nějakýmu jinému borcovi něco úplně jiného do pusy a tak podobně, jo, takže takovýhle bizáry. Nebo tam třeba... Ty jo, ona mu dala ochutnat oběd, to je milá žena. Je... Uh, prevence proti HIV, kde pak týpek nakládá týpku na pračce a tak podobně, jo? Ty jo? Co nevěděl, že pračka může být tak multifunkční, to je super. To je dobrá prevence. Takže to skrývají za takovýhle edukativní obsah, který ve výsledku vlastně není edukativní. A ještě obchází toho bota tím, že tam je minutový odpočet před tím samotným videem. A tenhle ten stejný tvůrce... Mě by zajímalo, proč tam ten odpočet? Je zrovna tak jako specifický na tři minuty. Jako kdyby byl na 2.50, tak najednou ten algoritmus detekuje? Nebo jaký to, jakou to hraje roli? Má asi devět různých účtů, který na všech těch účtech sleduje, takže když se dostanete k jednomu účtu, tak přes jeho sledující se dokliknete k těm dalším, který mají vlastně úplně ten stejný obsah. Nějaký třeba nemají žádný videa, že jsou jako záložní, ale většina z nich má minimálně jedno video anebo nějaký jeden divný příspěvek. V těch videích taky propaguje nebo píše tam, že všechny propagace jsou možné. By the way, tohle dost často bývají i hacknutý účty. Jo, takže ono dost často si lidi říkají ty vole, kde vzali tolik followerů a jasně, O, jsou hodněkrát je to nabotovaný a ty followeri nejsou real, ale může se stát, že to jsou i hacknutý účty. Jakože je otevřený propagacím, ale jediný, co propaguje, taky nějaký telegramový účet a nebo ty ostatní Instagramy. Jo, takže je to takový, že si na tom chce asi vydělat peníze a vypadá to, že se jedná o nějaký jako hindský, indický účet, něco takového, obře, jak říkám, všechno, co tam je napsaný anglicky, tak je napsané lámanou angličtinou. Je to hrozně divný a všechny ty videa pochází podle mě taky z Indie a většina komentářů, které tam u toho profilu jsou, jsou například Klasika. Hinský. Myslím, že se tomu říká hinský jazyk, ne? A je hro... Uh, to dává docela smysl, ne? Tak uh, třeba v Indii je zabanovaný p... v Indii. Minimálně by dávalo smysl, že tam budou komentáře z těchto zemí, protože když tam bude zabanovaný, ale na druhou stranu Instagram tam bude povolený, tak by dávalo smysl, že lidi to obcházejí takhle, že se prostě podívají na Instagramu, jo? Což mě dost lidí upravovalo u jednoho mého dokumentárního videa, že to je důvod, proč myslím, že Katarze od slzy má 150 milionů zhlédnutí, protože tam byly nějaký scény, kde byly nějaký polonahý ženský, a lidi tady z těchto zemí, kde mají zakázaný videa pro dospělí, tak to používali jako záminku k tomu, aby to si prostě trochu ulevili. Prostě je jako nefér vidět, že normální tvůrci, kteří dělají normální obsah, který by na Instagramu mohl být v pohodě, ale něco je tam třeba malinko špatně, tak to Instagram bez povšimnutí takhle smaže a vydrží to tam třeba maximálně hodinu. Komentář, fotka, příspěvek, cokoliv, ale tohle, kde máte prostě regulární re, regulérní který trvá prostě to video třeba 10 minut a z toho 3 minuty je odpočet, aby to nedetekoval bot, je absolutní bizar, že tohle to na té platformě prostě je. Jo? A že to nesmazali a že to tam je několik měsíců. To je prostě bizar. A je to jenom o tom, že týpek chce tím vydělat, protože na tom jeho Telegramu ty videa se dají stahnout přes službu Terabox a Terabox je něco jako dřív bylo Adfly, nebo jak se jmenovali takový ty... St ty vole, na Adfly jsem úplně zapomněl, to byly... Byly taky stránky, kde jsi musel 50 krát proklikat, než se ti konečně stáhlo to, co má a během toho procesu si doufal, že si nezavěruješ kompletně celý počítač. Ty vole, starý dobrý časy, no jo. Stránky, kde jste si jako klikli na odkaz, chtěli jste si něco stahnout a za to, že někdo klik na ten odkaz, tak se mu odevřela reklama, kde je odpočet a po té reklamě se to no, teprve jaj, dá stahnout. Jaj. A vy, když takhle hostujete nějaký soubor, tak za jedno kliknutí můžete získat třeba 13 centů. Jo, takže to je takový to, že týpek prostě využívá nějaký skulinky v Instagramovém algoritmu, aby vydělal prostě nějaký levný chechtáky a předpokládám, že mu to asi něco vydělává, když má tolik účtů, má tam miliony, statisíce zhlídnutí a lidi to sledují, protože je to prostě bizar, který by na Instagramu být neměl. Samozřejmě, když na Instagramu narazíte na něco, co by tam být nemělo, tak to... Čet reálně, kdo z vás by na Instagram chodil, aby se tam podíval na polonohy ženský? Virgin určitě nikdo z vás neudělal. Tady v tomhle četu jsou pouze svatí svatý lidé, že jo? U lidí zajímá a prostě budou na to koukat, protože tvoje jak to sem dostalo, jak obešel tyhle ty pravidla. Je to hrozný, co se teďkonc objevuje na tom Instagramu zase. A zase někdo našel úplně jako biza. Mě by ani v životě nenapadlo. Ček na... <těk> Cloud to udělal. To je docela vtipný, když se podíváš na, na, to, co, kolik lidí na Instagramu sleduje checkout a pak si vezmeš ratio a vypočítáš si, kolik z těch profilů jsou ženy. A ono to ratio není nejmenší. Nahrát nějaký takový... Což samozřejmě na no tom není špatně, jenom Zajímavý fun fact. video a ještě si říct, ty vole tříminutový counter, dám před video a bot to nedetekuje. Jak to někoho může napadnout a jak, že to fakt vyšlo, to je prostě hrozný bizar. Je prostě nefér, že ten Instagram pořádně... Proč jsou tři minuty hlavně? Ten jejich TOS, ty pravidla té služby a hlavně je bizar, že i když jim někdo napsal ohledně tohle, tak oni ani neodpověděli. A ty účty tam nechali. Nevím, jestli tu zprávu třeba neviděli, nebo to odignorovali, nebo něco, ale to, že oni o tom ví a byli o tom kontaktovaní normálně nějakou redakcí a stejně s tím nic neudělali, mi přijde jako absolutní bizar. Nevím, jestli se na to jenom podívali a viděli, jo, to je... Což... jo, no, no, ne, to byl, to je blbost, to je blbost. Já si říct, že se není protizákonný to, že jako na to nezareagujou, ale v moment, co... To, když ty vole, nemohli by za to mít nějaký tady jako legálně, kdyby to fakt byl nějaký obsah, který je nevhodný a neměl by tam být dostupný, obzvlášť když k tomu můžou mít i přístup děti a je potom, co to někdo nahlásí, tak oni to flagnou, jako že to je třeba v pohodě nebo s tím dlouhodobě nic nehledají, tak e, dlouhodobě s tím nic nedělají, tak nemohli byste to mít nějaký průs. Edukativní obsah, to je v pohodě a šli pryč, protože tak se to jako snaží tvářit, že se jedná o edukativní obsah. Nebudem tady ani rozebírat dneska reklamy, to mám chystaný na příště, mám připravených dost bizarních re... Yes, to je moje série. Doufám, že tam budou další AI reklamy. Čili jsme u toho, tak někdo mi nedávno posílal nějakou absolutně top AI reklamu. Moje tady v rychlosti musím pustit. Uh, nepustím, že jsem na špatným Instagram. Editoři to vystřižněte, to je epický fail, to co se nikdy nestalo. Klam, takže to si ještě připravte v budoucnu, že tam něco takového bude. A já si myslím, že jsem vám takhle řekl asi teď, co zase s Instagramem je špatně. Zase tam nějaká skulinka, kterou někdo v Indii využívá a snaží se zbohatnout. na, asi no. teenagerech, uh, takže. Asi tak. Já si myslím, že jsem řekl takhle všechno. Čekněte moje Forendras a Patreon, kde teď budu nahrávat, nebo už jsem nahrál další exkluzivní video, takže se můžete jít podívat, můžete se rovnou na něj kou Hele, zatím se to docela drží. Prozatím TikTok vede v tom, jak moc se ten systém tam dal k tomu, aby tam lidi přidávali nějaký nevodný obsah. Na Instagramu zatím těch skulinek nebylo tolik, takže zatím Instagram vede, tak uh, jedna. Uh, do proti TikToku. Pouknout a tohle video tam najdete bez cenzury, abyste viděli, jaký to opravdu je na tom Instagramu. Je, je, to to, a my to se dám děkuju moc like. krát za zlínutí, děkuji za vaši podporu, děkuji za lajky, komentáře a všechno takhle okolo. Jste absolutně úžasný a cením, že mám komunitu vás. Jste skvělí, děkuji. No a můj za... děkuj bože, velmi peníze a zatím, Dobré videjko, děkujeme za update od ROTA. Klasický Instagramový bizárek, klasické obcházení. Vůbec mě to nepřekvapuje. Každopádně můžete nakupat Nejsem Milionář merch na a nebo první odkaz dole v popise a vidíme se zase někdy příště. Pu -pu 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 -pu.